Jednou z největších novinek v prémiovém segmentu automatických kávovarů pro rok 2026 je určitě kávovar Jura J10 Twin. V tomto videu se podíváme, jak se liší od původní J10 a co všechno nabízí. A my jsme znovu po nějaké době v showroomu značky Jura a máme tady Petra Eibla, generálního ředitele českého zastoupení. Dobrý den, Petře. Dobrý den. A máme tady J10 Twin, novinku. Já si musím přiznat, že už pod videem k původní J10 se nám začaly množit dotazy na ten kávovar v té verzi Twin. Takže se vás hned na úvod musím zeptat, co ten kávovar má a co přináší oproti té původní verzi J10. Oproti verzi J10 přináší 2 zásobníky na kávu, čili 2 mlýnky a hlavně 4 světy chutí. Jasně, takže to je ten Twin, to slovo Twin v tom názvu, to znamená, že má ty 2 zásobníky a 4 světy chutí. O těch už byla řeč, jestli se nepletu posledně, když jsme natáčeli o nové generaci Z10. Ano. Co ty světy jsou, jenom jestli si to můžeme rychle zrekapitulovat. Je to klasická horká extrakce, takzvaně hot brew, potom je to light brew, extrakce při nižší teplotě, funkce sweet foam, sladké mléčné pěny a funkce cold brew. Pojďme se teď podívat na ten kávovar od úplného základu, takže začneme asi designem. Vidím trojdílný displej, boky v takovém šedém provedení. To jsou takové věci, co mě na první pohled zaujaly. Je to kávovar klasické koncepce, klasického designu, kdy přejímá panoramatický displej, který je rozdělen na jednotlivé segmenty. Nově je jen a pouze tento model v barvě Onyx Grey, která má trochu šedivý odstín, ale jinak je to klasická koncepce i design, to, co uživatelé u kávovaru značky Jura znají. Já jenom bych chtěl upozornit, že to je ve skle, že to není žádný šedý plast, ale je to sklo. Ano, je to pod lakem, takže má to takovou hezkou vizuální úpravu. Plus samozřejmě nechybí ty detaily v tom chromu, jako tady to větrání nahoře, případně na těch zásobnících na kávová zrna. Celkově je tedy vidět, že to je jako prémiový kávovar. Co bychom ještě řekli, tady samozřejmě je důležité zmínit ty ovladače hrubosti mletí. To je taková výsada Jury, jestli se nepletu. Ano, kdy uživatel může měnit dle libosti a před každou přípravou zvlášť nápoje tu hrubost pro tu danou přípravu. Takže nehrozí zadření mlýnku jako u běžných kávovarů, kde právě se nesmí ta hrubost měnit, když ten mlýnek neběží. To je potřeba zdůraznit. Tady naopak je to žádoucí. Je to žádoucí. Co se týče nápojů, tak my jsme mluvili o těch 4 světech chutí, ale co konkrétně to znamená pro uživatele, jaké druhy káv, případně kolik těch káv, těch druhů si může připravit? Pro uživatele je to složitější v tom, že si bude muset najít ten svůj oblíbený nápoj v tom daném parametru a v té dané chuti. Protože espresso chutná trochu jinak ve světě light brew, té jemné extrakce, oproti klasickému hot brew a stejně tak potom mléčné nápoje, ať už ve variantě sladké, studené, vlažné, horké, takže rozvíjí to neuvěřitelnou variabilitu těch možností přípravy toho nápoje. Takže uživatelé mají mimořádně širokou tu paletu toho výběru a můžou samozřejmě i experimentovat, ať už je to, co se týče toho typu té extrakce, tak případně i s těmi nastaveními těch mlýnků. Ano. To u automatických kávovarů určitě není běžné, taková míra customizace a nastavení. Co se týče přípravy těch káv, tak Jura používá pro ty mléčné kávy vlastně separátní výpust. Jak přesně ten systém funguje, jestli si to můžeme jenom v rychlosti představit? Funguje to tak, že v pravé části kávovaru jsou připravovány mléčné nápoje, ve střední výpusti jsou připravovány nápoje
typu černá káva. K tomu slouží i funkce Coffee Eye, kdy kávovar vám detekuje umístění šálku a případně vás upozorňuje, že byste měli přemístit šálek dle druhu nápoje na jinou pozici. Aby nevytekla ta káva do té odkapávací misky. Tak, byla by to škoda. To nepochybně. Já se ještě musím zeptat, co se týče toho mléka, tak my to tady máme připojené k takové jednotce, kde se to mléko nachází. To je aktivní chlazení, ale to k tomu kávovaru samozřejmě není. Je to volitelné dokupitelné příslušenství a je to potom znásobení toho užitku toho kávovaru díky té jednoduchosti přípravy mléčných nápojů. Takže tady mám zachlazené mléko, je to taková lednice, co stojí vedle toho kávovaru. Vy máte různé varianty na výběr i barvy, že? Ano, v bílé, v černé, v 0,6 provedení objemu, v litrovém. Teď ještě, když se vrátím k tomu samotnému kávovaru, my jsme tady řešili to nastavení hrubosti mletí, ale můžu nějak pracovat i s těmi kávami, co se týče jejich případného míchání z těch zásobníků a podobně? Jasně, je možnost a variabilita pro každý jednotlivý nápoj nastavit si buď 100% levý mlýnek, eventuálně pravý, a následně po krocích 25% měnit ten chuťový profil té kávy z levého a z pravého mlýnku. Plus má vlastně ten kávovar v sobě, já tomu říkám videonávod, takové jako edukační připomínky pro toho uživatele, že pro daný typ kávy nebo toho nápoje je vhodné upravit hrubost mletí a ukazuje to na tom displeji, ať už jemnější, anebo hrubší. Tak ostatně ty animace a takový ten video rádce se zobrazuje i v případě celé řady dalších činností okolo toho kávovaru. Tam vidím tu výhodu, že nemusí uživatel jako dřív chodit do manuálu, ale ten manuál je vlastně integrovaný přímo v tom kávovaru. Ano, může být aktivní, anebo může být potom deaktivován. Ano, aby to uživatele neobtěžovalo, když už ten kávovar má delší dobu a všechno to zná. Ano. Co se týče nějaké údržby toho kávovaru, to samozřejmě také zákazníky zajímá, jak se o ten kávovar starat tak, aby dobře sloužil a aby i káva chutnala tak, jak očekávají. Je to definováno denní údržbou, kdy vlastně napříč značkami kávovarů je potřeba nějaká denní rutina péče o ten kávovar, kdy je potřeba denně čistit mléčné cesty. V našem případě je to funkce s tiskem jednoho tlačítka čistí mléčné cesty a ten zbytek té údržby si kávovar řekne sám. Klasicky J10 Twinka používá filtry Claris Smart, to znamená, pokud uživatel používá filtr, je vyzýván pouze k výměně filtru, následně je vyzýván po určité přípravě porce nápojů k vyčištění kávovaru, která je zase velmi jednoduchá, kdy samotné čištění kávovaru probíhá pomocí tablety a jak jsem předtím zmiňoval, čištění mléčných cest, takže údržba a náročnost tohoto kávovaru je velmi jednoduchá a intuitivní. Já samozřejmě si pamatuju, když jsme točili před nějakou dobou ten nový model Z10, tak ten už měl vylepšenou tu nádobku na to čištění těch mléčných cest. Stejný typ nádobky je asi i u tohoto modelu. Je tomu stejně tak, aby vlastně nedošlo k případnému potřísnění okolí a podobně. Jasně, takže žádná prskající voda nebo zbytky mléka a podobně. Ano. Pokud to diváky zajímá dopodrobna, tak si můžou najít naše video k modelu Z10, kde jsme to už natáčeli. Co ještě tedy k tomu kávovaru říct? Má nějakou konektivitu? Je v základu nebo je potřeba dokoupit ten modul, který vy prodáváte? Konektivita je v tomto případě v základu, kdy Wi-Fi Connect je součástí kávovaru a umožňuje uživateli rozšířené ovládání a nastavení kávovaru přes aplikaci Joe. Takže můžu například upravit nějaké nápoje v pohodlí na pohovce a odeslat ta nastavení do kávovaru a nemusím to ťukat na displeji toho kávovaru. Přesně tak. Jedná se o tu nadstavbu té personifikace těch jednotlivých nápojů toho daného uživatele nad rámec zobrazovaných nápojů na displeji. Petře, já vám děkuji za velice svižnou prezentaci, ve které jsme se zaměřili výhradně na novinky, které tento model přináší. Já vám děkuji za možnost představit nový kávovar J10 Twin.
A pokud vás zajímá více ke konkrétním funkcím kávovaru Jura, podrobnosti k jejich čištění, údržbě a tak dále, tak doporučujeme naše předcházející videa, ať už nedávné video k inovovanému modelu Z10 nebo další videa z loňského roku, kde se dozvíte všechny podrobnosti.